Já Verunko, pro tebe teďka mám jeden takový vynález. Není to teda žádná novinka, jako vynalezli to už dávno. Víš, na co to je? Na hlavu. Ne, na hlavu. Na krk, správně. Vymysleli to už ve středověku, dřív to byla taková kláda, že jo, dlouhá. To bylo neprakticky, tak to uřízli, aby to šlo strčit i do sedanu, jo. Jenomže to má ještě druhou část. Verunko, můžeš to takhle podržet na chviličku? Máte ještě druhou část, já jsem tam chtěl ukázat do předlohy, aby ses nevyděsila. To je jenom takový malý mečiček, jo? Ne, Verunko, neboj se, prosím tě. Podívej se, ta špička tam není ostrá, ta je dokonce zaoblená. A to proto, že až to budeš mít nasazený na krku, jo? Tak, počkej, já ti to ukážu jenom na čisto, jo? Budeš to mít nasazený na krku, já to takhle prostačím. Na začátku to jenom maličko píchne. Jak jsem říkal, ta špička není ostrá, jo? Bude skoro bezbolestný kouzlo. Takhle to jenom projede tím krkem. Tak. Já ti to prosím tě takhle, nebudu ti to dvát přesušit, dá se to takhle rozetnout, jo? Tak se nemusíš bát. Jenom to takhle prosím tě, přidrž si to oběma rukama. Tak. Otoč si takhle čelem proti mně. Tak. Verunko. Můžu? Můžu tě ho tam šoupnout teda? Takže prosím, jestli to přidrž takhle. Já to jenom zkusím, jo? Takhle. Kdyby s náhodou něco seděl, tak radši zakříž, protože to by nemělo, jo? Už cítíš, a ty nekřičíš teda. Jsi to vážná, lepše. Prosím tě, přidrž si to oběma rukama, jsi pojištěná, doufám. To je trávuška. Co? Jo? Trávuška? Tereska! Tereska už nepomůže, Verunko. Tereska už nepomůže potom. Chceš teda pojištěná? My máme zdravotníky dva, ne? Jo. Jeden je vesník a druhý hrobník. Oni tě zakopou, neboj. Ano, vidíš to, takže bude o tebe postaráno a jestli jsi pojištěná, tak si vezmu řád, jo, kdyby se to nepovedlo. Tak, Benčo, prosím tě, roztáhni ještě nohy, takhle. No ne, pro lepší stabilitu, ale takže, kdyby náhodou začalo něco týct, že jo? Ale krev nepoteče samozřejmě, to jenom jsem se zaklutit třeba, že by něco týče, jo? Ale, prosím tě, Benčo, teda roztáhni trošku ty nohy, jo? Podrž si to takhle rovně. Ona je to teda trošku novinka, jo? Teda ne, že by to byla novinka, jak jsem říkal, vymyslel si to ve středověku, ale... No ne, ještě... No mně to přišlo předevčírem, z Číny, ale... Já od k tomu nebyl... Když jsem to říkal o tomhle kouzlu, paní vedoucí, tak říkala, vemte to sebou, vezmete na to Verunku, třeba to bude mít úspěch, jo? Takže... Večo, prosím tě, podrž si to takhle, dej si to úplně ke krku, takhle tak. Takže já to tam takhle stačím. Tak, hlavně se nehýbej teďka, jo? Opatrně, dneska doby se bál. Tak si zakryj oči klidně takhle, jo? Aspoň jedním. Jedním oknem, jak se dívá. Simčo, když tak kdyby náhodou stříkala krev, jo? Jo, jsi zvyklá, dobře. Tak. Takže můžeme, jo? Tak, 3, 2, 1. Proč to ještě nic nebylo? Já jsem narazil na kost, asi to bude obratel. Počkej, teď to lupne. Je to skrz. Proč, prosím tě, otoč se kolem dokola. Ano, máš to skrz krk, ale... Vy teďka se usmíváte do školy, tam uvnitř, verču, tam je to nepříjemné. To úplně pálí. Otevři ústa. Je to zase jako předsvědku. Dobrý hosti, že? Tak řekni A. Ještě pořádně A. Jako duchra. A. Pořádně. A. Já ti vyčistím takhle mandle, jo? Když jste rovnic. A podívej se, Venčo. Ani kapka krve, ale zapli jsme streptokoka. Takže teďka budeš mít celý prázdný klid. Ano, velký potest pro Venčo.